Jardo, na začátek trošičku klišé, říká se, že ten poslední krok je nejtěžší, tak potvrdilo se to dneska? No tak každý zápas byl těžký, jo. No. Já jsem sice odehrál jenom tři, ale to, vlastně to všechno šlo do poslední třetiny. Možná až na ten druhý třetí, který já jsem nehrál, ale i ty 4-0, prostě to, dneska taky, jako to vůbec nebylo jednoznačné, to bylo 2-1. A jsem docela obavy, protože jsme šli do třech. Jo, tam jsme to sehráli výborně. To byl klíčový moment toho zápasu a pak Vampy vlastně ujel v tom oslabení a rozhodnul tu sérii, no a jinak to byly nervy dokonce, no. Nemůžu se nezeptat, proč si vynechal ty dva zápasy v Přerově? Tak měl jsem, nebylo to kvůli tomu, že bych se šetřil, to vůbec ne. Já vím, že jedině zápas sama se do toho může dostat a měl jsem určitý druh zranění, o kterém nechci jako mluvit tady v playoff a nebyl jsem schopný nastoupit. Série mezi náma a Přerovem papírově asi měla být nejvyrovnanější, byl to čtvrtý s pátým, potvrdilo se to na ledě? Tak bylo to vyrovnaný, je to o tom žádná, já jsem o tom mluvil, to prostě každý zápas se hraje až do poslední minuty a až možná na ten třetí, kdy jsme rozhodli, ale i tak a si pamatuju, že prostě oni dali na 5-2 ve třetí třetině a měli tam znovu přestavku 5-3 a kdyby v tom dali, jak oni jsou musto, který to nikdy nezdává a jim stačí takový malý nakopnutí, jeden gól a dokážou se zbláznit. Je to si rád, že jste to končili relativně brzo, že se netrápíte další zápasy, ušetří trošku sil, máte nějakou roli? Tak samozřejmě jsme rádi, že jsme to ukončili. To je jedna věc, protože kdyby to pokračovalo, tak nevíš, jak by to dopadlo. Ale na druhou stranu samozřejmě zápasy jsou daleko, daleko těžší než tréninky a tím se připravíš na další kole. Jo. Ale prostě to taky, jaký to je, se musím tomu přizpůsobit a počkat si na soupeře a uvidíme, co dál. Protože dostáváte docela fanoušky do Varu, přišlo jich hodně, docela dobrá atmosféra, i to je důležitý pro vás, třeba, že tím začíná všechno. Tak pro mě určitě jako majitele je to důležitý. A cítit, že tam je určitý spojení mezi fanouškou a mužstvem a to je skvělý a doufám, že to bude pokračovat, že se to bude zvětšovat. No. Jako kdyby jsme byli milionové město, tak dostat sem 10 000 nebo 5 000 diváků je daleko jednodušší, než když je nás tady jako 60 nebo 68. Jo. To je opravdu to procento jako je dost veliký, jo, co jde na ten hokej, ale tak jsme za to rádi a věřme, že se to bude zvyšovat dramatičností těch sérií a těch zápasů. Pokud postupují všichni favoriti, tak asi byste šli na Jihlavu s tím malým, počítáš, že to bude Jihlava, nebo necháš se překvapit, jestli to ještě bude někdo jiný? No tak víceméně jsem s tím počítal už, jestli postupíme, tak jsem si myslel, že budeme hrát Jihlavu. Co to znamená pro vás, že to znamená Jihlava? Tak Jihlava suverénně vyhrála základní část soutěže. No. Podávala nejstabilnější výkony během celé soutěže, ale jako my máme taky dost kvalitní tým. No, budou to šachy, no, uvidíme. Siloni už zažil postup, ale ze střídačky to je jiný pro tebe. Hodně jiný. Těšil se na to, že to už je zase na ledě, protože jenom si pořád hráč. Tak jsem rád, ale jsem v jiný pozici, než jsem byl, když jsem byl dobrý, jo. To určitě, jsem dával daleko větší tlak na sebe a to si člověk ani neužije, když ví, že prostě musí do toho zápasu a musí rozhodnout, jo. To není jednoduchý, teď jsem v jiný pozici, jo. Je to takový jednodušší. Do přesilovkám většinou to režíruješ z pravýho křídla a dneska jsi byl několikrát v pozici mezi kruhama, kde tě tam pleky hledal, tak bylo to secvičený nebo to vyplynulo ze hry? Ne, no tak tady jde o to, že věřím, že jsme dost schopní hráči na to, že si můžeme domluvit a střídat to ze střídání ne na střídání. Jo. Každý může hrát kdekoliv. Jo. To si myslím, že bude důležitý, že to nebude pořád stejná přesilovka. Každý může hrát v jiných pozicích a hlavně to bylo dané tím, že když jsem nehrál, tak když byl Vampy na straně, tak jim to docela šlo. Já jsem věděl, že to nebudou čekat, že já budu střílet. I to bylo vidět, že mi tam nechali úplně volný a třikrát za sebou. Já jsem akorát trefil vždycky prostředek brány, takže jo. Vypadáte velmi odhodlaně celý tým. Cítíš to takovou sílu, že se za to opravdu rvete, že jsou ty emoce znát na ledě? Tak,
Tak já si myslím, že jsme to hodně zjednodušili, tu hru. A nic nevymýšlíme jako během základní části, kdy prostě z každé akce jsme chtěli udělat super akci. Myslím si, že jsme schopni si počkat na naší pozice. Víme, že jsme schopni dát góly z přesilovek, že ty šance mít budeme, tak je zbytečný prostě se snažit z každé akce vymyslet super akci. Jo, to někdy, tam nejde o to, co vymyslíš, tam spíš nám jde o to, co my jsme vždycky dali soupeři. My jsme dali hrozně moc jim šancí a gólů zadarmo, aniž by se oni na to nadřeli. Jo, a to se snažíme eliminovat tady v playoff. Jo, playoff je úplně spíš o chybách soupeře, jo, takže ty šance si vždycky uděláš. Jo. A musíš prostě jim eliminovat z šance soupeřů. Ještě zaznamenal si možná výrok jejich trenéra, který říkal, že tým bez tebe silnější, že se vás snaží nějak popíchnout? Nebo zaznamenal jsi to vůbec mimo tebe? Já jsem to trochu zaznamenal a musím s ním souhlasit. Možná je to taková psychologická válka, že jo? Myslíš, že na tým mám odpověd? Ale ne, no tak co, tak je to... Tak já říkám, já s nimi dokonce souhlasím, ale nedá se nic dělat prostě. Jsem se vysadil na dva zápasy a vrátil jsem se do sestavy.